Můžem? Tak, Jirka Švarc, Jiříku, prosím tě, my ti strašně gratulujeme k další nule, gratulujeme celému týmu k vítězství nad HMA 7-0 a nejprve nám zhodnoť zápas, prosím tě. Tak jak jsi to viděl ty, byl to exibiční v finále. No tak já myslím, že dnešní zápas byl hodně důležitý, protože před týdnem to týmu úplně nevyšlo a objevily se nějaké pochybnosti, tak jsme je chtěli tím nejpádnějším způsobem smí ze stolu a to si myslím, že se podařilo, že to byl po všech stránkách dopředu i dozadu zodpovědný a kreativní výkon, který jsme i střelecky dokázali vyjádřit, takže určitě po všech stránkách spokojenost. Trenér Hebuse nám tady do kamery řekl, že hlavním úkolem bylo získat pro tebe nulu, kde soutěžíš tady s panem Foferkou, takže to se podařilo. Takže to bral to jako hlavní úkol týmu, samozřejmě s trochu s nadsázkou, ale takže to sledujete všichni, celá kabina. Tak já myslím, že to byla určitě nadsázka tohleto, jako já Tomášovi přeji hodně štěstí a na jaře v divizi má parádní formu, takže klobouk dolů, že tam dokázal těch nul tolik udělat. Já myslím, že ta moje nule byla dneska zásluha celého týmu a prostě to, že jsem tam šel, tak byl určitý signál pro tým, pro větší zodpovědnost. Myslím, že kdyby se před týdnem na Čavce vyhrálo, takže bych dneska ještě nechytal, ale prostě nepodařilo se to, ten tým je nějakým způsobem sehraný a byť to určitě prostě nedopadlo před týdnem, jak to mělo, tak dneska jsme to chtěli, jak jsem říkal, zodpovědět tak, abychom vyhráli. A tím se trochu dostáváme k tomu, že co ty máš na hlavě, protože ty jsi samozřejmě nepřijel z hor vodníku, ty jsi prostě chytal v ochraně hlavně jak Petr Čech, protože máš poranění hlavy a proto i říkáš, že jsi do té branky teda by si za normální okolností asi nešel. Takže co je vlastně tvým problémem? No tak utrpěl jsem zranění před posledním zápasem na té Čavce, proto jsem tam taky nemohl nastoupit. Myslím, že zranění se nezveřejňují, takže mám zranění v horní části těla, jak by se řeklo v NHL. A tu helmu, když jsem to včera na tréninku byl poprvé zkusit, tak mě přines Tomáš Pešír, takže tímto děkuji rugbyovému klubu Petrovice a jeho prezidentovi za zapůjčení této krásné ochranné pomůcky a předpokládám, že ji ještě nějaký čas budu používat. Jirko, a bylo to vyrobené na míru nebo ne? No tak na míru to možná bylo vyrobené pro někoho jiného, ale ne pro mě, takže já jsem Pišta měl asi už zná dobře za ty 3 roky, takže mě to padlo, jako kdyby to bylo vyrobené na míru. Kolik chytá brankářů s helmou, prostě kromě Petra Čecha a tebe? To nevím, já jsem se o to nikdy nezajímal a věřím, že se o to ani zajímat nebudu muset. Bylo to prostě takové východisko z nouze, ale pomohlo to. Musím říct, jako, že jsem se v tom cítil jistější, bezpečnější, takže Pištovi tímhle ještě jednou děkuji a tomu Klikounovi, nebo jak se jmenuje, od koho mi to půjčil, děkuji také. Jirko, takže my ti přejeme, aby si mohl brzy sundat tuhletu ohyzdu na tvé hlavě, jako samozřejmě v zápase, běžně v ní nechodíš a samozřejmě celému týmu štěstí do posledních 3 kol a těšíme se na další zápasy perfektní, jako ten dneska proti Háju. Tak já myslím, že to žádná ohyzda není, že to je jako krásná pomůcka. Kluci už mě teďka řekli, jako že v tom určitě musím chytat dál, dokud vyhráváme, takže v tom musím chytat, takže nepředpokládejte, že to jen tak sundám, ale tak jako jsem rád a děkuju. Jirko, do hospody to sundáváš? No tak to určitě, je to nejenom na těch 90 minut při zápase a při tréninku. Děkujeme, tak se drž, ahoj. Díky. Super, děkuju.